kytarista náš jeden, tak je švagr, takže taká boho family. Prosím vás, to boho, to je strašně zvláštní jméno, to je původní jméno vašeho pana manžela? Ano. Jo? Ano. To je zajímavý, ne? No, oni všichni si myslí, že to je pseudonym, ale je to no, originální příjmení. Ono je teď něco je, ono je nějaká bohomóda nebo bohohudba nebo něco je, ne? Mně přijde, že už je všechno boho. Teda. Jo. Ne, já myslím, že je dokonce nějaký trend, který se tak jmenuje, nebo něco takového. Jsou bohorestaurace, jo. Je bohostyl. No je bohoslužba taky, že jo? To taky, to tak úplně jako nejedu, ale ten bohostyl docela, jo. Bohostyl, jo. Ale já jsem koukal, u vás jste zvláštní, jsem si to dokonce tady někde poznamenal. Vy jste takový člověk, co má hodně tyhle ty věci, které mě něčím fascinujou, že to souvisí trošku s těma duchama, s těmahle těma věcma. Ezoterie. Ezoterie, no. Vy tam máte tu ochranu spánku, nebo co jsem koukal? Spánkovou paralýzu. Vy máte spánkovou paralýzu? Vy máte taky? Ne, já doufám, že ne, ale já nevím, jak se projevuje spánková paralýza. Spánková paralýza je stav, kdy člověk vlastně mozkem už je bdělý. No. Chtěl by už vstávat, už vnímá ty věci okolo, ale ty svaly jako nereagují na ten příkaz toho mozku a vlastně chtějí pořád být v tom snu. A někdy se do toho dají i takové halucinace, no tak, že člověk... Počkejte, zjednodušeně řečeno. Je to opak náměsíčnosti. Jako děti jsou náměsíčné. No ne, tak to, co jste popsala, je takový standardní blbý vstávání. Dobře. Že se vám nechce. Takže máte spánkovou paralýzu, je to dobrý. No tak já myslel, že jsem jenom chce spát ještě, ale proč je to paralýza, jako, tak jsem nedospalej, že jo? To může být, ale ono to je dost nepříjemné, ono to fyzicky fakt bolí. Jenom... Jo, čili... Bolí vás to, když máte vstávat. No tak vstávání bolí, ano, ale ne, já nerozumím, co je tam to paralytický. To svalstvo je v té paralýze. Říct. Ten mozek jako je aktivní a to nemůžete to jako nemůžu se hýbat, i když mozek jako já reálně opravdu vnímám to, co se děje vedle mě, a je to jako kdybyste volal, třeba se mi to stalo, když jsem spala odpoledne, maminka vařila a já jsem na ní opravdu jako volala, že chci, aby do mě hypla, že už chci vstávat, ale vlastně nevydával jsem žádnou hlásku, je to jenom ten mozek vysílal tu mluvu, dá se říct, tu řeč, ale to tělo absolutně nereagovalo. Čili vy jste říkala v leže, mám mi potně pomoct, nemůžu se pohnout. Tak, ano. Mám každý druhý den, jako, ale já nemám koho zavolat, že? Jakože jsem vzhůru a nemůžu se hnout. Přesně tak. No to je raní, to je spánkový standard v podstatě. Tak jsem v pohodě vlastně. No, ale tam máte ještě jiný, jsem koukal takový věci, no. Že jste taková, věnujete se hodně těmhle okultním věcem, ne? Okultním, to snad ne? No to zní hrozně. No duchové. To... Dobře, duchové, to je lepší. A ty okultní, to už mě zavání nějakým satanismem nebo něčím. A to bych se radši vůbec toho nedotýkal. Proč? Dobře. Z toho máte nějaké obavy? Mám, já jsem taková jako pověrčivá asi. No ne, já jsem koukal, že... Já mám ráda, jako zabývám se znamení. O znameních si hodně jako ráda čtu. Já vím, to dělá hodně lidí, na to nedám. Jako, no. To je jako 12 druhů lidí, to je legrace, ne? To je pravda, a oni jsou ještě ascendenty, že jo, potom, ale to už... Já vím, to se pak dělá, když se zjistí, že je to úplně obráceně, tak se řekne, jo. A v kterým jste ascendentu? Jo, tak... A nebo pak přijde čínský znamení ještě a další, no. Ale že? Ezoterika a spánková paralýza, léčivé minerály, tady jsem koukal. To teď, poslední dobou docela mě začala jako zajímat. Že si dáte nějaký šutrásek na noční stolek a... Nebo do vody. Nebo do vody a cítíte nějaký efekt? Já si myslím, že určitě v tom hraje i trošku ta psychika, že člověk jako udělá něco pro to své zdraví a myslím si, že ta víra jako může uzdravit trošku toho člověka. Že tam rozárka chodí, má špinavý chodidla a já... No to není váš rajon, že jo, no. Tam vám to je jedno. Ale tak nejsem nemocná, že jo, to bych musela přijít i tam a uklízet. Ne, to ne, to vy v tom jo. Vašem, že jo. A další věc je, dobře, tak vy takhle uklidíte a pak když vaříte, tak jste taky takhle precizní. Jo. Jo. Jakože dáváte přesně, jak to píšou v kuchařce, 5 gramů? Ne, tak to ne. Je jako, že si uklidím po sobě hned, co takhle použiju vařičku, takže snažím... Hned popláchnout. Snažím se to mít i jako při tom vaření hezký. Nemám ráda binec při vaření. No vy nemáte vůbec ráda binec. Čili vy prožijete úplně pořádný život, ale... Je to tak. To znamená, vy vaříte... Zamícháte to a hned to opláchnete, utřete a Nebo tam mám speciálně takovou vlastně nádobu, kam to pokládám. To je speciální, jako aby tam nebyly ty kapky někde. Aby nebyly kapky, no to je prasárna.
kapky šmejdi kapají a na zem, že jo. No tak na zem to snad. To je katastrofa. Zavřete, zavoláte, dneska všechno ruší, mám tu mokro. A co takový tyhle ty úplný jako luxovačky a tohleto? To miluju luxování. Cože? Že miluju luxování. Milujete luxování? Tak třikrát denně, taky obvyklý jako. Třikrát denně? Hmm. To je obdivuhodný, že jste si našla časem přijít. To není pravda. Ne, dobrý, uklizň je fajn, ale jako zase to neberu, jakože to je na prvním místě. To ne. Takhle a s tím pořádkem a s tím úklidem a tak dále, máte to i s osobní hygienou? Samozřejmě. Taky jo? No. Takže pořád si čistíte zuby po každém jídle? Strunu? To zase úplně, jako to zase tak extrémně. To lidi, já si myslím, že to je to tak dobrý, jako by to bylo vyvážený. Ne, jsou takový ty lidi, co 5 minut jedí a pak si dělají 15 minut hygienu potom. Ne, to zase takhle ne, no. To nemáte. A vlastně se říká bordel v bytě zdravé dítě, že jo? A já jsem si myslela, že jsem vždycky toho zastánce a vlastně teď jsem díky vaší show přišla na to, že to dělám úplně naopak. No neopak, tak, ale tak vy o sobě jste to někde říkala, o tam no. To mám, že jste takovýhle pořádníček, takže... Budu to muset zmírnit, máte pravdu. No ne, ale ono to, jako ten člověk prožije život úklidem. No to vlastně nechci, že? No, takže... Je to smutný teda. Se úplně prouklíží. No je. No, spánková paralýza, tady věříte na to. Samý krásný. Lapá sny, že máte v nahrávacím studiu indiánský lapač snů. Mě jaký zaujalo. Lapače snů máme, no. Jo. Já si myslím, že to patří k tomu bohostylu už tak jako... Ale neřekla bych, že mi to úplně zabírá, teda. A co to je jako lapač snů? Jako... To je jako od Indiánů to pochází. Jo. Dneska si myslím, že už to dělá jako dekorace a dělá se třeba... No, ale záměr je, že jako... To lapa, vlastně, že to jako pohlcuje ty špatné sny. Čili je to taková čistírna uprostě, spánku vlastně. Přesně tak. Čistí to spánek. No, a pak přijde ta spánková paralýza a... S halucinacema strašně. Prosím vás, třeba komputer používáte? Taky. Taky a taky si v něm uklízíte? No, ale to je právě to, že já jsem bordelář, co se týče plochy na počítači, to musí vyčistit můj manžel. A auto taky. Třeba auto v autě a na ploše mám vždycky nepořádek. Tak je, na ploše máte nepořádek, že tam máte hodně ikon, nebo že ji máte zaprasenou? Jako? Oboje. Oboje? Já tam je mám to najednou jedno. A v autě taky, jo? Tam bohryzek na zem a jedete. Jako, nevadí mi to tak. Tak zkuste žít v autě nějakou dobu. Ale mě by to vlastně ani nevadilo. Jako takový léčebný proces si dejte. Jo? Že byste žila nějakou dobu v autě a pak nenápadně byste se přesunula domů a tam, že byste už ten návyk trošku měla, tak byste si ulevila, že jo? Ono vás to třeba bez nervozňovat, čím dál víc. Dobře, ale tak vy máte dceru, Rozárku, nebo jak se jmenuje? Rozárka bude 3 roky. No. 3 roky, no tak to ještě takový nepořádek nenadělá, ne? Ne? No tak zapomene botičku nebo něco, no tak co nadělá, že? Nebo přijde v těch zablázených botech, všude se mi tam projde povytření. A... Ne, je to vaše dítě. Ale jo, to víš. To. Víte, jaký bude mít dětství? Já ji to právě nechávám, samozřejmě. Čili tam může s blátem kam? Může, já ji pak dám tatínkovi, vytřu to tam a jdu za něma. A co tatínek, ten jako je v přísném režimu, ne? Má rád taky pořádek. Taky? A to je zvláštní, jak mám domácí nahrávací studio, tak to je takový jeho svatý grál a tam zase já úplně moc nemůžu, jako sama jen tak. Ne. Protože tam má všechno právě poskládaný. Jo, on to má taky posrovnávaný. A když se vezmu kytaru, že půjdu hrát, tak já když tam vrátím a myslím si, že to je úplně přesně, jak jsem se to brala, tak přijde Sherlock Holmes a všechno vidí a říká, ty jsi byla ve studiu, viď? Jo, že někdo sahal na kytaru, jo. Že někdo sahal na kytaru. No, tak vy spolu můžete mít napínavý život, jako. Se vlastně navzájem můžete pořád vyšetřovat. Je to tak? Kdo pak si dneska hrál s tím hadrem v kuchyni? No tak to máte o zábavu navíc, že si můžete takhle dělat. Ale že byste se tak jako rozpoutali a hodili třeba kus jídla někam bokem takhle nebo to. Co? Ale jo, pak většinou pod manželem je občas nastláno pod stolem, takže ten trošku rozhazuje. Ten trošku rozhazuje? Jako v kuchyni, jo, ale taky se snaží jako udržovat. No a s tím zpíváním jste taky teda takhle precizní, jo? Snažím se, no. Nestuhnul mi úsměv, ale chtěla jsem jenom říct, že jestli to neplatí u ženských jenom. To nevím, v jakém oni ascendentu? Velhu, a vy jste lépe, tak ten to zachraňuje, že jo? Nebo ne? A víte, co je rak velhu?
Sodoma to... Gomora. Oheň ve vodě. Pane, jo, rak velu. Jste mi snad neměla ani říkat. Jak dlouho jste spolu? No, 3 roky. 3 roky, no tak to je na raka velbu hodně už. Ne? Jo, i na štíra. A vy jste štír v jakém ascendentu? Ve štíru. Vy jste štír ve štíru? Co to je za ascendent, štír ve štíru? To je nejlepší. To je bez ascendentu úplně. Ne, to, co má štír, tak je to ještě zdvojnásoba, ne? Jo. A vy teda opravdu jste přesvědčená, že ty znamení mají takovýhle význam a vliv? Tak jako věřím tomu, když si o někom čtu, nebo tu charakteristiku toho znamení, tak ano, nevěřím v ty týdenní horoskopy a podobně, to ne. Jo, to ne. To ne, to naštěstí. A taky to si nějak se tím zaobíráte hlouběji, že si to děláte o lidech, s kterýma přijete do styku pracovně? Nebo... Většinou se zeptám pak, nebo jo, se snažím třeba i typovat, jako co jo, to znamení. A zatím s tím máte dobrý zkušenosti? Zatím ano. Jo. Co mi to vychází. Jo. Řekla bych teda. Jo. A vy jste si třeba takhle večer čet ty komentáře, jo? No já jsem dělal tu chybu, že na začátku jsem si četl všechny zprávy a komentáře, co mi chodili. Všechny. No, to je to hrozný, ale... A vedle seděl chlap v bílém plášti a... A čekal. A čekal. Je to tak, ale... Ne, ale... Začátku byly hlavně pozitivní, jako bylo to super. A potom vlastně to přišlo to, že už jsem to nestihl, zjistil jsem, že vlastně v těch soukromých zprávách jsou vesměs jako zbytečnosti, typu čau, jak se máš, jo, a teďka on to napsal 2 dny dozadu a já nevím, jestli se mě ptá na to, jak se mám teď, anebo jak se mám v tu dobu, kdy to psal. To psal. Čau, máš čas, a já jako, jo, a on, a teď? A já, teď taky, a on, a teďka? A tak jsme takhle dopisali, jsem říkal, že to nemá smysl, jo, že... Oni to berou jako chat, ale... tohle je fantastický třeba. No, je to hrozný. A takže to jsem začal ignorovat. Si to představu, jak sedím a teďka, ne teďka, kdy myslíš teď? Teď. No, teď, no. Ty teď myslíš jo, teď jako teď? Včera jsem měl, teď jo, už ne. Kolik ti je let? Měl 6 hodin, promiň, já jsem utáhl. Jo, takhle to nějak vypadalo, no, ale... Takže pak jsem začal ignorovat, protože ty zprávy fakt jako nedávaly smysl, ty soukromí. A no, taky jsem začal být zavalený při tom množství potom. No, pořád denně mi chodí tak 500 zpráv jenom na Facebooku, 500 tak na Instagramu a tak bylo to tak 2000 komentářů na YouTube, no. Takže ono, i kdybych to měl jenom číst, tak je to dost pozitivní, jo. Ale to by šlo, že byste jako šel do penze už. A jenom to četl vlastně. No a oni by vám ale furt přibývali, musel byste číst tak rychle, jak přibývají. To jsem, na začátku to, jsem to zvládal, byl jsem na to pyšnej, že to zvládám. Jo, pořádníček, no, všecko vyřídím. Tak přijdu, mám ještě jednou odpověze. Ano, všecko jsem zodpověděl, jdu si lehnout ráno. Wanga. No ale nejhorší, že oni odpověděli na ty zprávy, na které jsem odpověděl. Jo, oni se dali do řeči. Takže jako... oni najednou, já jsem jim odpověděl, oni se zeptali, čau, kdy bude další video? A já, čau, další video bude zítra, můžete se těšit. Jo, super, a jaký bude? Jaký bude, no. A v kolik bude asi, a o čem bude? No, a proč bude jen jedno? No, jak čet, no. Je to hrozný. Takže pak jsem přestal se soukromýma zprávama, to jsem pak i řekl všem vlastně svým divákům, že jako zprávy soukromí, ať mi neposílají, že tam jako nemám šanci reagovat, že jich je tolik. A komentáře, tak na ně se snažím neodpovídat, abych někoho neupřednostnil, ale čtu si je, no, je to pro mě taková zpětná vazba. Já jsem dal taky na Facebooku, že soukromí zprávy nezvládám, že se omlouvám a poslední, kterou jsem si přečet, tam někdo napsal, stejně to čte. Takže... Tam je prostě hodně těch, co vás znají líp, než se znáte sám. A internet přinesl nový objev, že všichni vědí všechno. Je to tak? Je to pravda? Nebo jejich plno, co vědí všechno. A ty jsou jako nejlepší tady ty lidi, co si myslí, že mě znají jako líp. A... No. Jakože nejlíp ví, co budu teďka dělat. Jo? Mě se každý ptá, co budu teď jako dělat, když už přestal jsem natáčet ty videa a našlo se hrozně moc odborníků, co najednou ví, jako co se mnou bude. Nejen co s váma bude, ale je spousta těch, co vědí, co jste zači, když vás v životě živýho neviděli. Říká, jo, on Jirka má tohle, Jirka je takovej, ano. Jirka bude dělat, Jirka má rád tohle, Jirka nemá rád, a člověk žasne nad tím, co všechno vědí, ale to patří jaksi k tomu světu. Veřejnému životu je to. Tomu veřejnému životu, že se dohadují. No, ale tak vaše historie je zaznamenaná. To je právě ta výhoda toho, i možná nevýhoda toho YouTube, že vlastně... Já vždycky říkám každému, že ať se podívá na ten YouTube, že tam je to všechno natočené. Nechci teda nikoho nutit, aby sledoval všech 1200 videí, to chraň Bůh. Stačí ale... polovina. Jako... Jo, půlka bohatě stačí, ale že tam se může podívat, kde došlo k těm zlobům. Ale vy se tam budete moc podívat, budete starý, no, to je zajímavý. A až se na to budu stydět, tak se to skryju. To se nebudete stydět, budete slzet jenom.
Hele, jdu do kuchyně. Ukazovat dětem. Budu ukazovat jdu do kuchyně, hele, jak jsem mladoučkej. To jsme tenkrát tady jeli na výlet. To jsme jeli na výlet, no. To jsem ještě mohl chodit. To jsem ještě mohl chodit. Ještě jsem viděl a slyšel. No tak ne, je to zvláštní věc, to sdílení toho svého života je pro mě něčím jako mysteriózní. Nebo já s tím bych měl problém, ale myslím si, že to je individuální věc každýho. Musí na to člověk mít tu náturu, nebo musí nebo tu náturu, no. Povahu k tomu, že to chce dělat. A ale tam, pak si určí, jak moc a co chce sdílet. Ale je tam hodně lidí, u kterých žasnu, co sdílej ze svého soukromí. Já teda sleduju občas hlavně holky takový. Jo, se do toho dostáváme. Taky viděl jste to, ta jedna, jak radí, co si nechat předělat takhle? Ne, to jsem neviděl. To je dobrá, no. Mě ji někdo doporučil, jde to teda jenom jednou. A já to pustil na večírku a pak jsme byli dlouho sticha všichni. Tak koukali do země, ale jako řekl bych, že to vaše má určitou plachost a takový přirozený, bych řekl, přirozenou hranici studu nějakýho. Ale ten trend je, že žádný stud už není. Tohle je pravda, navíc já jsem to měl vždycky ještě dobrý v tom, že jsem točil ty hry, kde jsem a hry jste dělal, ano. Které mě bavily, takže když už jsem nechtěl třeba ukazovat svoje soukromí, nebo neměl jsem tu náladu, že dneska nemám nic zajímavého, tak nebudu něco na sílu vymýšlet, ale řekl jsem si, tak si teďka zahraju tady nějakou hru, kterou bych si chtěl zahrát a tady to bavilo. A to je velmi jednoduchý, oni pak říkají, že to je cenzura, ty idioti. Protože si, to je jako cenzura je, že by nemohli ke mně do bytu, to je taky cenzura. Ano. Jo, já spím prostě sám doma zatím, nebo se svojí ženou. A to je moje soukromí a představte si, že já tam budu mít vás jako hosta. A mě na to přemlouvali kdysi, abych odevřel ty komentáře. A já jsem jim řekl, ale oni mě tam napíšou pod to nějaký svinstvo a zneuctějí mě toho hosta. Tak já tady budu mít třeba vás, a vy jste chlap, to ještě jde. Já to zkusil na 14 dní, tam byla herečka, hned se pod ní objevilo nejsprostší slovo pro ženský přirození, ale který může být. To je ale bum. A teď to tam je. Jako proč bych něco takového podporoval? A víte co? Já celý život dělám tohle. Jako my si tady taky neříkáme o přestávce v divadle, co jste říkali tomu monologu, jako měl bych přibrat, nebo mám mluvit, jak jsem byl oblečený, je to pořád, ne. Jasně. Prostě buď ty lidi přijdou, nebo nepřijdou, oni vám dají jasně nebo. No a teď jste, to se vám povedlo. No teď přichází jiná generace, ono se to taky generačně proměňuje, že jo, teď přicházejí ty mladší, ty jsou trošku jiný, YouTube vůbec patří hodně mladým, že jo. A je to tak, že ale starý jsou tam taky, pozor. Jsou tam ale starý tam křičejí od stolu politický názory. To je pravda. Ale je pravda, že to, že ty mladší, co tam dneska přichází, tak občas na to koukám, že bych to neposlal ani svým kámošům na tož. Jo, pohoršujete se na to úrovni. Jako. A to už mi pak přijde špatně, že jako tvořit na stejný médium, kde bych se pohoršoval nad tím. Ne, to je věc staroby, víte? No, já právě mám strach, že to tak bude, no. Jakmile začnete mít tyhle ošklíbačky, no, pane, jo, co to je za patlárnu, no, tohle, no. Tak to je problém jiný než těch mladých. No, já vím, že to není problém jich, no, to já vím. To je, viděl jsi, jak oni to dneska dělají. No a nejhorší je teďka, že vám napíšou komentáře, kdybys byl jako on, to by bylo super. A já se ještě říkám, sakra, jako on, to je právě přesně to, co nechci. Jo, takhle, vám psali, abyste zkusil. Jasně, protože tohle se mi líbí, u něho to udělí taky, to je super. A proč vám říká, co máte dělat? No, tak oni mají tendenci takhle to ty lidi dělat, no. Že dali odběr a už si myslí, že vlastně jako můžou o tom rozhodovat, no. V tomhle je ten YouTube a ten internet zrádnej a to je třeba důvod, proč myslím, že jsem s tím taky musel skončit, jeden z důvodů, protože jinak bych se z toho fakt zbláznil. No, to si myslím. To dohnalo jako za chvíli to. Dneska jsem naštval hodně odběratelů. Tak. Víš, kolik se jich odhlásilo? 37. To naštěstí ne teda. No, ale v krátkách jsem spadnul zase. No tak ona je to propast světa, sledovanost. Yeah. V televizi je to známý od roku 53 v Česku, ale teď už to mají všichni. Mm-hmm. Všichni sledují svoje lajky na Facebooku, na Instagrame, všichni dávají příspěvky a koukají a tak dále. A my tady máme taky pár takových lidí ve štábu, kdy dávají na Instagram. A víte, jak to je, ona tam furt dává něco tady, co sedí a pak tam dala chrobáka, jak tady kulha, ten měl nejvíc ze všeho. Nemocnej brouk, to letělo. Jo. No, ale to jsou lajky, víte? Je to tak? Takže ono se to musí brát. Život není like. No, je to tak, souhlasím. Že jo? Souhlasím. A vy máte partnerku, jsem koukal nějakou, že jo? Mám, ano. Jste takový šťastný jako? Ano, jsem šťastný.
se na to tak ptáte, jako kdybych nemohl. Ne, já jsem na to koukal, vy jste ji zveřejnil, vy jste zvyklý sdílet to svoje soukromí. Tam jde jenom o to, abyste toho nechal někdy. No, tak teďka jsem to trošku omezil. A tím, že nemusím natáčet každý den, tak to bude. Ne, abyste nedostal absťák, rozumíte? Ne, to snad ne, to snad. Budete s partnerkou třeba někde. Jo, takhle. V intimních nějakých okamžicích v noci, aby najednou řekne, promiň, já to musím natočit. Nebo přijdu o všechny fanoušky. Nebo že bych si založil nějakou novou základnu někde jinde, ne? A nebo že byste si udělal Jirka Král, začíná znova, prostě nový start, tentokrát intimně. Pro ty starší, co se mnou vyrostli. Takový tajný Jirka Král, to by byl hit. Ježíši Kriste. No. No, a tam by byly jenom nějaký takový jako lahody. A Štefan by mi to stříhal. To... Ani, já to nechám, co z toho kouří tam. Člověk to pozoruje a odreaguje se u toho úplně. Já naopak nesnám, já mám rád ty rubanice a tohle. Tady na tom mám rád, že můžu lítat letadlama a všecko. A nesnáším, pak když řeknou, najdi klíč nebo co. Jo, že to nesnáš. A říká, kurva, kde je klíč? Já potřebuji střílet a tady uhle. A pak najdu klíč a řeknou, vyhrál si čepici nebo co. Debilní. A nebo... U těch her, že se můžu oblíct, to děláte třeba? Jako, že si měním oblečení? No. No, jako dělám, no. Děláte to? Já vždycky si říkám, pro koho tohle dělají, tuhle tu kravu? No, já vezmu, co mám, a nebo... Tak já se vždycky snažím tu postavu udělat, jako, aby byla stejná jako já. Že jako hraju sám za sebe. No to oni tyhle kluci dělali postavu, že vypadala jako já, ale jako debil já. I fotbalistu takovýho udělali. Jo. Byl nejpomalejší ze všech, ale vypadal jak já. Ne, ale já si vždycky říkám, proč bych se převlíkal, já jdu střílet. Já tady jdu dělat pořádek. A tady mám vyčištěný ty oblasti, to sleduju, že jo. No a pak já, pozor, jak vy to máte, když hrajete hru a nedaří se vám tam třeba nějaký moment, nějakou část té úrovně nemůžete splnit. Tak... No, teď jsem zrovna hrál a bylo taky... A co jste hrál, co jste hrál? Spidermana jsem hrál. Spidermana. No, a to je taky docela dost akční. No, já znám Spidermana. No, a teďka to je nová hra teďka a... On je nový, jo? Teďka, no, úplně novej. A doporučuji, ten je super. Akorát, že je dost těžkej teda. Tím nechci jako nějak podceňovat, ale... Že tak nechcete měl... jako těžké, jako že bych nezvládl Spidermana nebo co? Já neříkám, že by to nezvládl vy. Jenom říkám, že já jsem s tím měl trošku problém. Tak... A to už jsem pár těch her odehrál. Co mě do toho, že byste s tím měl problém? A já když jsem hrál Spidermana, tak Jáchy malej ho hrál taky a ten měl furt Spidermana u stropu a ten takhle furt nechal. Protože Jáchym se bál s ním pohnout, že se někdo objeví. Takže ten třeba 3 hodiny tam takhle dejchal u strop. A já jsem říkal, tak s ním pohněl, říkal, buď ticho! Ten mu takhle dejchal. Ježiši, teď jsem trošku viděl sebe. No, ale tak co, takže když nemůžete splnit ten level, tak co? No furt dokola, dokud ho nesplním. To já no, ale když ho nesplníte třeba mě. Mně se stalo, dal jsem si v takový hře nejnižší úroveň, ano. Že jsem voják jako základní učíčce. Nemohl jsem tam dobít tu část. Ale víte, co já pak mám? Já si ulehnout a nemůžu usnout kvůli tomu. Jo, že na tím člověk přemýšlí. No já si říkám, a ráno půjdu kolem té stodoly. Vrátím se do té vesnice a vezmu to kolem té kaple nahoru. A nevezmu si obrněný transportér. Já půjdu jenom se psem a s puškou. No a nejhorší je, že člověku se o tom občas i zdá, no, ale pak se připadá, že v tom je. A nebo pak ještě vstanu a v pyžamu. A teďka já už vím jak na to. Jo, já už vím jak na to. A já nesnáším ty konce, když mě porážej, já to potřebuju rychle vypnout, aby mě neponižovali tam. Jo, tak... A ono to nejde někdy. Nedělej to. Mě to náhodou nevidí ještě, nedej bůh. No ne, a mě to hrozně jako týrá, protože na to to nemám. Jako ponižovaný jsem od rána do večera někde, ale ještě abych si doma nechal dát ponižovačku takovou. No. A tak taky nad tím přemýšlíte? No, a teďka si vemte, že já jsem se u toho ještě natáčel, takže to všichni viděli, že mi tam někdo zmátil, nebo se mi něco takového stalo, tak já jsem pak vždycky... No ne, tak to ale, tak to jde pryč a... No to se musí vystřihnout. No, to se vždycky jsem řekl, tohle se vystřihne. To se vyndá. No a na live streamu to nejde, to je živě. No ale tak to je taky, to je hit, že jo, to lidi milují, dívá se na to, jak někdo hraje. Jo, jo. Ale tak je to celý obor, dá se říct. Ano, je to tak. No, ale tak to vám zůstalo, že hru si občas dáte. Pořád, ty technologie i ty hry mě pořád jako baví a pořád mě to nějakým způsobem jako... To mě naplňuje, to mě baví, no. To si večer si to pustím, odreaguju se u toho. No, to je krásný. A já čím jsem naštvanější, tím víc je mrtvých večer. To jako tam... Prosej o život a málo platný. Za to, co bylo přes den.
A tak vy jste teďko v takové rekonvalescenci po youtuberovském šestiletí nebo kolik, že jo? Ano, je to tak. No a já myslím, že jste to udělal dobře. A že ono, nic vám tam nemá co utýct. Kdyby to přišlo, tak můžete tam něco dělat, něco zase jiného, že jo? No ale už to nebude na YouTube. Už ne? Ne, to jsem právě natočil ten dokument a řekl jsem si, že prostě tím jsem to uzavřel, jako kdybych vzal klíč a hodil ho jo. A spláchl do kanálu, abych už se nemohl vrátit. Jo, už to bude když tak jinak, jinde. No jako občas možná k nějakým kamarádům, když budou chtít, abych se zúčastnil, ale už nechci být já ten, co tam bude tvořit. Jo. Teď jsem to ještě navíc řekl tady v televizi, tak je to no, tak to platí. Hm? To jako politici, co tady řeknou, to platí. Jo, je to tak? Takhle, mám to docela nakoukaný, ten váš pořad. No, tak co se slíbí v televizi, jo? To se dodržuje. To je takový zvyk v zemi. No. A vy se sám díváte na někoho na YouTube? No, sleduju hodně. Jo. Mm-hmm. Kamarády, gamera třeba. No, tak vy máte plno kamarádů, že jo? Tak, tak. Já sleduju to, co oni dělají, vlastně, co oni vytváří, protože dost často teďka i se mnou radí vlastně o tom, že co by měli natočit, co dalšího, kam to posunout, tak... A co chtějí? Co nejvíc lajků? Co nejvíc odběratelů? To ani tak, jako ty tvůrci stálí tohle neřeší. Tohle řeší někdo, kdo začíná na YouTube. Aby ano. Co nejvíc měl co nejvíc zhlédnutí, vydělal co nejvíc peněz, měl co nejvíc lajků. To je takový to představa všech, co začínají. Ale ty stálí tvůrci řeší to, že chtějí udržet vlastně dlouhou dobu, co nejdelší dobu, ten stejný počet zhlédnutí. Můj cíl byl prostě 5 milionů zhlédnutí mít každý měsíc a dosáhnout toho prostě tak, že ty videa budou normální, nebudu se muset přetvařovat, nebudu muset dělat nějaký věc, co bych normálně v životě nedělal a abych to udržel co nejdýl. A to se povedlo a za tohle jsem rád. A to chtějí ty dlouhodobí tvůrci. Ano. Pak jsou tam takový ty, co přijdou a teďka mám plán, že tady udělám nejsledovanější video. To já, mě jako nikdy nelákalo tady tyhle věci. No a další věc je, ono taky, oni dosahují někdy té sledovatelnosti takovou extravagancí nebo výstředností, která by jak vám bulvár, no. Byla možná nepříjemná, že jo? No, je to, já říkám, že se stává mainstream a tyhle tvůrci jsou takový bulvár, který tam přichází a snaží se šokovat, jako vyboural jsem se v autě, otazník, jo? Tak samozřejmě, když tam otazník, tak to nevyboural se, ano. Teď zrovna vyšlo o mě, nasadil parohy jako chýlkový o mě. A byl tam otazník. No. Otazník, no, jasně, to oni tam dávali. Takže nenasadil. A to vydává to svinstvo nějaký barevný tady. Tak já jsem si to koupil, protože jsem se chtěl dozvědět, co prvá. A tam nic není. Ano. Tam je napsaný, že jsem se usmíval na nějakou ženskou někde, nebo něco takového. To je úplně jako to. Ale to je jedno. A díváte se i na cizí? Jako na zahraniční? No, nějaký? No, mám tam jednoho favorita. Jo. David Dobrik, původem ze Slovenska. Aha. Z Košic. A ten je skvělý, ale teda je takovej, má svůj humor, takový trošku občas až fekální, ale je super. Občas až fekální? No, občas jo. Teď se to hodně zvrhává už, ale on vydává videa 3x týdně. Aha. A je to super teda. Jo. A taky je to jako sdílený jeho život někde v zahraničí? On má takovou partu, mně to přijde, že to je, jak kdyby to byl seriál. On má takovou partu asi 10 kámošů okolo sebe, kterým všechno platí díky těm videím. Jo, protože v Americe samozřejmě tím vydělává jako miliony dolarů, takže on všem platí nájem, kupuje jim auta a to všechno vlastně natáčí a sdílí to s těma lidma, je to jako super vtipný. Je to takový perpetuum mobile, on vydělává tím, že je natáčí a tak je natáčí a tím pádem vydělává. Je to tak, ano. Je to taková... Třikrát týdně vydává. Taková a hlavně on má ještě daný to, že to má vždycky danou stopáž, 4 minuty 20 vteřin. 4 minuty 20. Takže vždycky člověk ví, že to bude trvat jenom 4 minuty 20 vteřin. A čili pak už budete kompletní. Komplet. A to všechno vám dělají v Česku? Ano. Jsem hrdý. Já taky, protože já si myslím, že jak jsem říkala na začátku, tak to je úplně nejlepší jako narodit se jako trans osoba v Česku, protože jako je tady veškerý servis, co si ta daná osoba, která se teda bohužel narodí ve špatném těle, si může přát. No ne, ale je i důležitý to, že to je dostupný nebo zadarmo. Je to velmi dostupné, že ano. To umějí dobře asi. Ano, ne? Vypadáte výborně, vy jste reklama na to. No ale já nemám žádné úpravy jako na sobě. Já vím, ale tak jako je to dobrá reklama, když někdo jako vy řekne, já jsem celá to podstoupila v Česku. Ano, je to pravda. No. A jako kluk se nebyla asi tak hezká, ne? Jako říkali, že jsem jako pěkný kluk. No. Říkali, jo? Říkali, no, mamče. Komu jste se líbila? Jako? Mamce. Mamce. No tak to u nás v rodině já byl nejhezčí vždycky. No.
No, mamce to věřím, ne, ale já myslím, že jsi na to vydělala. Já si myslím, že jako holka jsem daleko hezčí než kluk. No. To je jako rozhodně. To rozhodně. No tak dělá vás to šťastnou, ne? 100%. 100%. Mm-hmm. No tomu se dá u vás věřit. A prosím vás, to Peťa Nitka, to je nějaký umělecký jméno? Ne, já jsem kdysi byla Petrnitka. Jste byla Petrnitka? No, já to mám pořád ještě v občance, ještě na další 2 měsíce. Potom a to taky už... je lepší to Peťa než Petr. No, já bych řekla. Že jo? Hmm. Peťa Nitka. To Nitka? Tak jsem se narodila, že? Já vím, no tak se vdáte, no. No. Ona to není Nitka, ona je to Nitka. Ona to Nitka, no. No. To Peťa Nitka, takový. Tak ale já si myslím, že to zní fajn, ne? Nevím, no tak pro toho kluka byl tam Petr Nitka, to jde. Jako mně se ale... nelíbí prostě jméno Petra, protože mi to prostě připomíná cigára. Tak si dejte Danil, hele. No ne, ale tam mě přijde Petr a dobrý, a Nitka mě přijde jako k dámě, no, k ženě. Se, no tak pak se vdám a tak no, no. Pak budu mít jiné jméno, no. No. Tak musíte na to myslet, až si budete vybírat toho partnera, jo? Jako, já si vybírám teď, no. No, koukat na to jméno taky trošku. Jak se jmenuje on? Pozor, tenhle bude mít nazvíský jméno, ne? No. Ježiš, má na to budou 3 řádky. Ne. On se jmenuje Čank. Čank. Mm. To jde. Jo? Že budete Petra Čank. Peťa Čank. Čank. No co jde? Čank. To přijde, že to je z nějaký gangsterky nebo z něčeho. Zabili Čanga, Jacku. No, to by šlo. To Nitka není k dámě, k ženě tak dobrý. Chlapovi to nevadí, jako legrační. Ale... Tak já to zatím jako nebudu měnit, že jo, to no, přeměním, já... tak jako ze srandy.